momentě, tam byl dělal moc potkání, co kusím. Kolena. Já vás velmi srdečně vítám, pozdravujem a věřím, že jste mali příjemnou cestu. Já vás srdečně pozdravujem a verím, že si mali příjemnou cestu. Autobus mi pešel na bicyklo. Ta technika nás vie zklamat, ale doufám, že to zvládneme. Takže ještě raz srdečně vás vítám i já samozřejmě. A já se těším, že tu strávíme pekný jeden krásný den a budete mať příjemné zážitky pod Veľkou Javorinou. Kulturní program už vlastně začal vystoupením populárnej dýchovej hudby Boršičanka Antonína Koníčka, kterou vám bližšie aj představíme. No ještě předtím vám prezradím, na čo všetko sa můžete dneska těšit. Takže Boršičanku vystřídá mužský zbor JMF Derfla, potom zhruba asi o 10.35 bude slavnostné otvorenie, potom sa predstaví folklórny súbor Trúfalci z Mníchovej Lehoty, národopisný krúžok Dolnemčan z Dolného Nemčí, folklórna skupina Dolinečka zo Soblahova, súbor Javorina ze Strání, hostia z Horňácka, súbor Velička a horňácká muzika Martina Hrbáča, mužský spevácký zbor skupina Chotár z Hornej Súče a kapela Rabi Gabi AG z Uherského Hradišťa. Samozřejmě, že po symbolickém závere bude ukončení přibližně o 15.30 alebo 15.00, jako nám to vyjde. No a bude pokračovat koncert skupiny Medicimbál. Na malém pódiu dole u Bílého stanu se budou od 11:30 do 15:45 střídat lidová hudba Borověnka z Lančára a skupina Podjezd ze Zlína. A od 15:45 pak zahraje kapela Harvestry a Ivan Terizeman plus H30 z Bratislavy. Skupina, která navazuje na nejlepší tradice folk, country a tramské hudby. A nyní mám už milou povinnost představit vám dechovou hudbu Boršičanku Antonína Koníčka, který jednu z nejpopulárnějších a nejznámějších kapel u nás založil v roce 2001. Dozněl krásný valčík s názvem Holuběnka a teď jsme si pro vás připravili z repertoáru dechové hudby Kumpánovi muzikanty z nové autorské dvojice Lukáš Prajka a Zdeněk Paťka krásnou temperamentní polku s názvem Když je láska taková. Thank you.
Slačákem. Ten už se na nás bohužel dívá jednou z toho hudebního nebe, ale nicméně dvě skladby, které spolu máme, vám teď zahrajeme. Ta první se jmenuje Dálce pomalu svítá, je to velký. Slováckém a Naderfanském poli. Stěžení akcí pořádanou a jen pro zajímavost, postupně budovaný kroj by se měl ustálit na podobě, kterou nosili obyčejní.